Kapitola 0 až 20a, strana 7, cvičení 3. Přečteme si zadání. Spočítej, nakresli na osu a napiš. Nejdříve se pro, si procvičíme počítání na 8. Tak první příklad. 12 minus 2. Ukaž výsledek a já to spočítám. 12 minus 2 musím ubírat. Ukazuješ na desítku. Paráda. Jdem dál. 5 minus 2. 5 minus 2. Ukazuješ na trojku. Skvělý. 15 plus 5. Dám ti chvíli čas. A teď já. 15 a plus. Takže to je doprava. 1, 2, 3, 4, 5. 20. Uj. Byla tam tvoje ruka. Skvělý. Jedeme dál. 1 plus 8. 1. 8 by mělo být 9. Správně. I tady byla tvoje ruka. A ještě jedno, 12 plus 8. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 20, výborně. To by nám stačilo, a teď se podíváme do cvičení. Červený dopis, červená pastelka. Vypočítám nad 10 plus 6 rovná se 16, takže červený dopis. Tady je 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Odnesl jsem dopis červený, modrý dopis. Tak zapíšeme 20 minus 10. 10. A to vím, že je tady. Nevěříte? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Je to tak. A ještě žlutý, jen bude hůř vidět. 10 plus 7, 17. A já vím, že 17 je i hned za 16. Zbytek dodělejte, myslím, že tomu rozumíte.